Tak jo lidi, vítejte u dalšího videjka, takže dneska budu barvit podvozek a kola. Jo, takže je tam napsané, že musím použít 48 80% a 0,5 20%, teda česky mořská zelená matná na spodek a kola. S přimíchaninou bílé matné, takže osobně to mám. Takže teď už stačí to jenom zamíchat, no a pak budu barvit kola a budu barvit i tady ten spodek. Trošku čekal, že to spíš budu barvit černou, ale... Proti kustu žádný když putá, tak to bude zelenou. Takže spíš se podívám, kolik mám té... bílé mám tolik a kolik mám té 48. Jo, dobrý, tak stačí to už jenom zamíchat, to bude zábava. Tak jo. Tak jo. No, vypadá ta barva celkem zvláštně. Ale když řekli 80 a 20%, tak... vypadá to vtipně ta barva. Zrovna, včera jsem dokoukal jeden... anime seriál, já ho nakliknu, jmenuje se Cross Ange Tensito Ryu no Rondo, jako dobrý seriál, anime seriál, jsem si myslel, že to bude další, že to bude možná i nuda, ale nakonec to byla zábava. A i to bylo zajímavé, to bylo vlastně, na začátku tam byla královská rodina, a pak tam byla jedna holka a oni sportovali na nějakých antigravitačních člunech a měli lakrosové hole, což bylo celkem zajímavé celkem. A měli držet vlastně co nejdýl ten míček nebo co to tam bylo. No a nakonec vyhrál protější tým. No a ta kapitánka, co byla, tak ona byla zároveň, že jsem se přerekl, i princezna. A ten její starší bratr se jí ptal, proč tu hovadinu vůbec pořád hraje. A ona říkala, že chce něco. No a vlastně, tam bylo to, že všichni, co tam žili, tak měli jak kdyby levitační schopnosti. Že mohli pohybovat s věcmi, oblékat se díky tomu, takže nemuseli ani hnout prstem. No a vlastně ti, co to neměli, tak ty se považovali za normy, za nečisté lidi a odváželi je, nikdo nevěděl kam. No a tady ta princezna měla obřad přijímání, kde vlastně by se stala jak kdyby součástí jejich velké komunity a kde si cosi. No a vlastně na tom přijímáním se zjistilo, že ona je norma. Že vlastně její matka, otec i služka, že to zatajovali, jí to taky neřekli. Ona to nevěděla. Takže vlastně, no a jak na to přišli? No jednoduše. Odhalil to její starší bratr, aby mohl usednout na trůn. Což jako bylo velice chytré. No a oni ji vlastně chtěli vzít matce. No a matka s ní utekla, matku zastřelili. A ji vlastně odvezli. A tam právě jde, že vlastně oni je, jak je označili za normy, tak oni je vozili na nějakou tajnou základnu, která se jmenovala Arzenál. A tam právě z nich vychovávali bojovnice, které bojovaly proti drakům z jiné dimenze. Což působilo taky velice zajímavě. Takový boj. No a ona celé tři díly tomu nemohla uvěřit, že prostě, že se museli splést, že ona prostě není norma, kdysi cosi. Snažila se o útěk, to se nepovedlo, pak se snažila zabít, to se taky nepovedlo. A pak nakonec to přijala, no. Tak asi neměla na výběr.
A celkem jí začalo bavit to zabíjení těch draků. Jako osobně je to velice zajímavý seriál, ale dál o tom... A ne, já o tom řeknu vlastně. No a pak se podařilo vlastně té služebné, co ona měla, tak se jí podařilo dostat vlastně k ní, takže znova byla s ní a ona jí říkala Angelino. Nebo jak jí říkala. A dodávala tam tu koncovku Angelinosa, nebo jak to bylo? To je jedno. Takže to bylo celkem zajímavé osobně na tohle. Ale nejvtipnější na tom byly ty oblečky, co ty ženské měly. Protože oni vlastně létali na těch strojích a oni měli vlastně zakryté prsa, ale jenom do půlky, pak měli odhalené břicho až dolů, teď vlastně, no, nemůžu se vymášnout. Vlastně zadek měli odkrytý, jen tam měli vlastně ten proužek toho spodního prádla, ale jinak všechno šlo vidět. Ze předu a i ze zadu. A z boku vlastně měli to oblečení, takže osobně moc bezpečné bych řekl, že to moc nebylo, ale zase je to takové to zajímavější anime. Není to to, jak všechno zakrývají, nebo to zadělávají tou průhlednou páskou, nebo to zakrývají žlutou barvou, aby to nešlo vidět. Takže osobně to bylo velice zajímavé. No a ona vyfasovala ten vlastně tu uniformu, tu modrou, takže to bylo taky zajímavé. Byly tam modrá, červená, žlutá, růžová. Bylo to zábavné. No a vlastně ona pak zjistila, že tu služebnou ona tam nevyjela sama, ale že ju tam poslal ten její bratr, aby ju vylákal, aby ju mohli odsoudit, protože oni vlastně odsoudili kvůli tomu, že je Norma, tak odsoudili jejího otce neboli krále. No a krále popravili. No a matka byla zastřelená a vlastně už z té rodiny zbyla jenom sestra mladší a ten bratr, co vlastně to naplánoval. Protože on chtěl, aby umřela prostě jednoduše. Ale ona se nedala. No a to pak pokračuje dalšími díly a dalšími díly, kde se nakonec dostáváme k tomu, že vlastně ti draci, co útočili, tak to byli lidé z paralelní země, který vlastně ti draci, tak byli chlapi a ženské se měnili občas taky na draky, když chtěli chlapům pomoct. Takže vlastně ty Normy, co vlastně nazývali, co neměli schopnosti telepatické, tak vlastně zjistili, že celou dobu zabíjeli lidi z paralelní země. Což Angie, teda, ona si zkrátila jméno na Ange, teda oni ho spíš přidělili, tak ji totálně naštvalo a už nechtěla bojovat. No a oni uměli zase kvůli něčemu jinému, že ona létala s tím strojem, který dokáže právě cestovat mezi ty světy a tak dále, kde si cosi, blablabla, prostě bylo toho hodně. Já jsem to teďka trochu zkrátil, aby to... Jako bylo tam těch scén hodně, a i tam bylo, jak oni se koupali, tak to bylo celkem zábavné. Jak pak se tam šermovali s metákama. Protože oni ho tam neměli rádi, ona byla... No, oni tam vyrostli, prakticky byli malé a ji tam odvedli v mládí, když byly ještě malé. No a vlastně ona tam došla teďka, když už jí bylo 17, takže... Nebo 18 dokonce už, takže... Bylo to... Ale jinak ten seriál byl supravej. Mně se hrozně líbil. A čeká, osobně jsem byl překvapen, že vlastně neměl... Jak obvykle mají tady ty animáky, oni mají jenom těch 13 epizod po 20 minutách. Tak tento měl 25 epizod, což bylo dobré.
No. Tak co na to říkáte, na tu barvu? Já na to říkám, že je to odporná barva, přímo to řeknu na rovinu, že se mně to nelíbí ta barva, ani za mák, ale jako zamíchal jsem to dobře tak, že krásně sedí. Ale proč mě sakra bolí teďka u toho spánku, to nepochopím. Ale zajímalo by mě, do mě to ve 13 hodin volá, protože mě volali 3 čísla, ani jedno z nich nemám uložené. Tak T-Mobile to nebyl, protože ten mě volá se z cizího čísla, které se nezobrazuje. No a nikdo jiný to být nemohl. Jedině, že by mě zavolala nějaká holka z té staré seznamky, co mám, ještě jsem přihlášen na té jedné. Myslím, že to je sexuální. Tak jedině to, že bych to zkusil, pak tam zavolat, teď kreditu mám teďka dost. Já to asi zkusím. A nebo to bylo zase, že by to byla ta Slovenka, jak říkala, pan Tuma, haló, jste pan Tuma, už tu máte asi důchod, pane Tuma. No, to bylo minulý rok. Nebo ne, to už to bylo před minulý rok. To se jedna ženská mě volala, každý měsíc mě volala prostě. A ona jenom vždycky, dobrý den pane Tuma, tak mám pro vás připravený ten důchod. Pane Tuma, máte nový řidičák na vyzvednutí, pane Tuma, pojištění vozu. No jak volala poštvaté, tak už jsem se nasral a řekl jsem jí, ať si pana Tumu strčí do prdele, že nejsem žádný pan Tuma, ať si zkontroluje číslo. A bloknul jsem si to. Radši. Ale to není možné, vy musíte být pan Tuma. To bylo na předdržku. Tak jo. Tak, měli... Co se stalo teďka? Tady něco odpadlo. Nějaký bordel. Tady nic není. Tak jo. Tak jo lidi, uvidíme se u dalšího videjka.